A možná jo, možná jo, ale to bylo nezávisle na době. Možná, že už jsem byl jenom unavený z toho, jak uvažuju pořád jako chlap. No, tak to jsou ty příznaky, to je ono. Jo. To jako najednou ze dne na den půjdete na předělávku a je to. To ne, to bylo osvěžující, to bylo takové mentální osvěžení. To jako fyzicky, abych se nepředělával, to bylo kvůli knížce moc, by mi to přišlo. No tak to nemusíte, naopak pak zase můžete mít hodně sportovních úspěchů, jak se dneska ukazuje. To je pravda. S tím se trošku teďko vexluje, taky záleží, pod jakým pohlavím se přihlásíte do té soutěže. Ale to je zajímavé, že jste to vlastně si chtěl odžít jako svět žen podle vašich představ. Já jsem chtěl... Ne, teď jak se to udělal, se mi vybavila džungle úplně. Ne. Směje si tak můj syn a moje dcera. Taky? Jo. Opravdu? Každý trošku jinak, jako v jiné tónině. Jo. A jaký to mají ve škole? Dobrý, tak... oni jsou chytrý. Ne, to nemyslím, že by byli hloupí, když se zasmějou třeba. Já to nevím, já tam nejsem, jo. Tam nechodím. Nemluvili takže... o tom, že učitel začíná být na nervy někdy? Nebo... Ne, jsou jako v pohodě, jsou s tím jako srovnaný. Prostě. Já jsem měl podobný záchvat, ovšem já nemám zdaleka nejsem konkurenceschopný tomu vašemu smíchu, ale mě vybrali jednou jako malýho, abych stál čestnou straž, když nám umřel jezdecký trenér na jízdárně, kterýho já nikdy v životě neviděl. A já měl stát u katafalku v jezdeckém oblečení s bičíkem jako jeden z mladých jezdců. Ale já nevěděl, kdo to je, ten chlap, jak vypadal, nic. Ano. A já jsem tam stál, dostal jsem takový záchvat, že jsem začal dělat, že se nervově hroutím, ano. Ale zavadil jsem o ten katafalk, takže se rozkymácela ta rakev, což rozesmálo ty ostatní. Ale všichni jsme dělali, že jsme vlastně v takový křeči, že to vypadá jako smích. No, tak ono to nemá daleko k sobě, pláč a smích. Ne, tak to je jasný. Kousek, on... A chodíte na ty tréninky, ne? No, chodím, to mě hrozně baví. To je super, akorát teďka se učím sambu, to asi můžu prozradit. Tam je vždycky spousta věcí, se nesmí prozrazovat a tak dále. A to je jasný, samba tam stejně někdy je. A tam není jediný pohyb, který bych já mohl nabídnout přirozeně. Tam není... Já rád bych tančil, bych se chtěl kroutit toto a všechno mám zakázané. Cokoliv udělám, tak vlastně není samba. Není jo? Samba. Je to tak jako nepřirozený. No ne, to spíš s váma jako čerti šijou, dalo by se říct, než že by no, to bylo. Já bych chtěl, já jsem si představoval naivně, že se vyřádím. Jo, jenže já se musím vyřádit přesně podle těch regulí toho tance. A když nemůžu použít žádný ze svých pohybů, tak se vlastně učím znovu chodit. Jo, a ještě divně úplně. Jo, a s tím člověk taky bojuje. Já jsem třeba minulý pátek se mi chtěl plakat. Normálně tam na tom tréninku. A ona nějaká přísná na vás, ta partnerka? Ne vůbec, ona je hrozně hodná. A mě se chtěl plakat jako sebelítostí. Jako mě bylo líto, že jsem tam zrovna teďka, že nejsem třeba jinde. Jo. A ona... To by bylo dobrý, kdybyste to chytil při přenosu. No. Protože vlastně jsem se strašně snažil a jako... No to nejde tak snadno, z těch pohybů, měl jsem pocit, protože já jsem zvyklý, nevím, jako prostě přirozený je, že člověk v nějakém věku prostě dělá to, co mu jde a to, co mu nejde, tomu se prostě vyhne, jo, tomu se vyhýbá. No a mě to doběhlo a mě to jako nějak zvlášť nejde, jo, já se musím fakt jako strašně snažit a jsem konfrontovaný s tím, že něco zkusím už po 16. a pořád to jako není ono, i když mě Tereza pořád říká, že jako jsem šikovnej a šikula a říká, Patriku, to není špaténka, jo, no. Říká, to není špaténka, že to je dobrý. No, a během, jako, bere ona stava. Během tréninku nějaký tablety nebo ne. Něco? Ne. No, tak to je opravdu dobrý, nebo se to zlepšuje. Ona si odpočíne od dětí. Jako, jo, ona má dvě děcka a když trénuje se mnou, tak nemusí být s nima doma. Jo. Takže si zase... No to chápete, určitě. Když vám někdo fandí a říká, neboj, jsi dobrý, neboj, jsi dobrý a vy pak jako zjistíte, že tak dobrý nejste. Tak ne, ale to chápu. Dobrý, a chápu i to, že z toho nemusí mít dobrý pocit, když nevystupujete. Je to jako, byste jí zasáhl do soukromí, když vás se na to ano, dívá. Ano, přesně tak. Když třeba mluvím o ní, tak ona vlastně už je v úzkých. Už je to pro ní. Tak hlavně dobře, že se nedívá. Tak výjimka potvrzuje pravidlo, uvidíme ještě, ale dobře, tak to máme tohleto tancování, který to začne na podzim, že jo, v listopadu nebo kdy? Tak já jako jsem v plný polní, já jako jedu každý den. Každý den? Já to prožívám pořád a
fakt mě to baví, těší mě to, jenom jsem si myslel, že to budu líp zvládat, jako jak psychicky, tak fyzicky. Ale tak jako zatím jsem zjistil jenom to, po tom seznámení, co se točilo, no, že to vůbec nemám pod kontrolou. Jo, jako, že to nebudu mít. Ale to bych řekl, že je taky častý zjištění mnoha účastníků. Je, asi jo, je to pro... Zase není trošku problém při té vaší postavě ta loď? Je. Je, že jo? Je, no. A... Ono si ji vlastně na sebe navlíknete tak trošku. Já si vezmu sako, vy si vezmete kajak a jdete do vody. Ne, tak oni, to jako není přizpůsobený, nebo je? Jo, ta, nebo ta loď se kolem mě nepřizpůsobí, že jo? To, no. Ona je trošku z pevnějšího materiálu. Ale já mám tu díru, jak je v tom kajaku, tak no, to je větší. To máte větší. Jo, tu díru mám a je větší. To regulární? Jo, tak ten kajak je limitovaný pouze dílkou. Jo. A je ten jako mohutnější, ten můj kajak, no. Jo, takhle, to si můžu dát, jo. No, tak abych se nepotopil, že jo. Ne, to není červená diplomka. No, vysokoškolský Aneška Paloudová, architektura a stavitel. To je těžký obor, ale... Říká se to. No, to je těžký obor, že jo? Hodně. Jste to zase takhle v pokoji někdy, ne? Jak se učila? No tak v pokoji se učila, zase učila. Já moc se neučila, ale dělala spoustu věcí na... No tak, jako architektura je velmi obtížný obor. To jsem řekl já na začátku. Ale... A chtěl jsem, abyste to potvrdil, abyste začal bloudit trošku. No ale ne na učení. Nenaučení. Naučení je lehká, na čas. Jo. Na čas, protože architekti dělají, zpracovávají semestrální projekty. No. A to zabírá obrovskýho času, takže to učení je taková jen okrajová věc. Ale to, když jako ráno si přistanete o hodinu napřed, děláte na projektu, jdete na trénink, v oběd, pak po obědě 2 hodiny makáte na projektu, večer po tréninku, po večeři zase 2-3 hodinky na projektu a pak teda na tu půl hodinku se jdete učit, tak bych to spíš nazval, že to je... A počkejte, jak děláte na projektu? No, dostanu zadanou třeba stavbu, no, nebo nějakou lokalitu, nebo nějaký interiér, nebo něco takového. Ano. A to musím buď architektonicky, nebo urbanisticky vyřešit. Dobře, tak mě když to zadáte, tak já řeknu, dobře, jak se to dělá? A tím myslím to učení. Tak vy to přece musíte umět dělat, ten projekt, ne? Tak to se naučila ještě, než jsme spolu začali chodit. Já bych myslíte, proto máte falešnou představu o tom oboru. No. Protože ona už to vlastně docela dobře uměla, když jste spolu začali chodit. To je pravda, no. Že jo? Možná. Ne? No tak přece mě můžete zadat, že mám udělat projekt, já vůbec nevím, která bije, jako jak mám začít, že jo? Jdu si pro tušku, nebo co? Tak dobrý je přijít tam už s tuškou. No ne, tam jsou různý výpočty taky, ne? Jsou tam výpočty, no, ale vlastně ze začátku, ještě dřív, než člověk začne navrhovat, tak si dělá nějakou určitou rešerši a spíš si tak jako skicuje různý nápady, no, různý návrhy a přesto se až postupně dostává k nějakému tomu detailnímu projektu a tam až potom vlastně jako přichází se na ty výpočty. Jako úplný začátek je, nedostanu, ano, navrhni dům a rovnou začnu rýsovat. Vlastně takhle to nefunguje, protože takhle by člověk nenarýsoval moc dobrý dům většinou. No to si myslím, no a proto taky pro mě ta představa, že se tam pracuje s výpočtama a se všema různýma měrnýma jednotkama, váhy a rozměry a takový, to je hrozně náročný, ne? Tak naštěstí to zatím bylo jenom studium, takže jsem měla ještě prostor chybovat a ve chvíli, kdy jsem chybovala, tak tam byl pořád nade mnou nějaký ten kantor, který mi ty chybný výpočty mohl opravit, respektive mě upozornit na to, že to, co dělám úplně špatně a bylo by potřeba dělat to trošku líp. No dobře, ale je to součást toho oboru a já se pamatuju, my jsme měli jenom rýsování, tak za mě to dělal spolužák za prachy, že? Protože já nebyl schopný to vůbec jako dát dohromady, nebo pro mě to bylo nadlidský a ještě to bylo mastný, špinavý a pak se ztratil tušku a hrozný. Tak ale, takže pro mě je to jako vrcholně sofistikovaný a vyžaduje to takovou preciznost, aby to všechno sedělo, pasovat, teď to ještě rýsovat a tak dále. I ty programy jsou těžký na to. My už dneska naštěstí dost rýsujeme na počítači, no, takže když si člověk zamastí počítač, tak ho tak jako houbičkou moc znovu ne, ale chce. Ale ty softwary jsou taky jako vyžadují tu vědomost. Vyžaduje to jako hodně času na to naučit se pracovat s tím softwarem, naučit se vůbec přesně přijít na to, jak navrhovat, na co myslet, kam se podívat a podobně. A to se občas trošku jako blbě kloubí s tím, když k tomu člověk chce sportovat. No to ale, si myslím ale právě. Zvládám to. Jo. No ne, to si myslím, a vy taky studujete?
Já jsem měl teďka předušíno, ale budu asi zítra půjdu na studijní, aby mi jakože pokračoval ve studiu dál. A kdybych tam měl malý motůrek někde, kdybych měl malý motůrek někde vzadu. Tak to by bylo dobrý, ale oni nám vždycky kontrolují ty lodě po závodu hned. Jo, to je pravda, tam se nikdo nesmí těch lodí dotknout, že jo? Nebo lépe řečeno, ono se váží předtím, nebo potom. Potom. To jak na dostizích. No ale není to jak že u bojových sportů, tam se váží před zápasem, ano. My se vážíme po výkonu. No ale tak bych řekl, že vám je trochu malá ta loď. No, tak kdybych byl menší, bylo by to asi lepší. Ale já jsem docela, jako ono kromě cestování, jo, narvat se do letadla nebo do auta, to jako... No to mám rád, když si člověk jako vysedne vedle mě, to mám vždycky. Tam pak letíme, no. 8 hodin, ne, nevadí, dobrý. Tak už jsme na místě. Tak nashledanou. Ale jinak ta výška je docela dobrá. Kdybych tady seděl v divadle, tak sice za mnou neuvidějí, ale uvidím krásně. Jo, vy máte hezký život, no. Za váma je to trochu bída, ale pro vás dobrý. Když se někde ztratíte v davu, tak vás všichni najdou. Ne, tak ty výhody si jako umím představit. Ostatně já třeba považuji za velkou výhodu, že Ivanka je větší, tak já ji hned najdu. Jo. Ale ona se mnou se nadře. Hledá v kupce sena. Zvlášť, když máte z toho sedavé zaměstnání. No. Ale prostě nás zajímá mě jedna věc, tak je ten závod, že jo? Jak dlouho to? Jaký jsou ty časy? No, mně to trvá 3 minuty 24. 3 minuty 24. Ten závod. No. A než se minutu 50. Minutu 49 nejrychlejší. Minutu 49. A teď, když jste na té olympiádě, víte, že jste připravený dobře, ale stejně víte, že to je takový... A teď oni to odstartují. Víte od prvního momentu, že to bude dobrý, nebo po chvilce? No tak, že to bude dobrý, jsem věděl už dopředu, ale... Že to bude tak dobrý, to jsem věděl až posledních 20 metrů. Posledních 20 metrů. No, to jsem... A to se koukáte periferně, jako to vidíte? Jo. Jako já mám za úkol nekoukat, ale tak ono... Člověk neodolá, a když jsou vzadu, že jo? Já bych asi potřeba ty klapky, co má kůň. Jo, tyhle ty koňský. No ale tak Janoušku, jako mistryně světa, tak vy to taky znáte tohleto, že máte ty ostatní vzadu, že jo? No úplně ne, já jsem mistryně světa na té divoké vodě a tam se nezávodí tak jako třeba v atletice nebo právě v té rychlostní kanoistice, kde ty lidi jedou vedle sebe, jo. Tam se jede intervalově. Aha. Takže tam ten člověk přede mnou startuje přede mnou třeba půl minuty nebo minutu. No, to je pravda. A tam je super teda, když se k němu přibližuju, protože ono to tak jako vidíte, jak daleko je od vás, a když se k němu pořád přibližujete, tak je to a přibližujete, tam třeba ještě těch dalších 30 v tom závodě a o těch moc nevíte, jak jsou na tom. Když jsou za váma, když oni mají radost, že se oni přibližují k vám, to mě pak nikdy moc nepotěšilo. A najednou přejede okolo a kam dělat, že nebojte, v tom vás možná uspokojí jako. I doma, ne? No, já jsem byla vlastně v té reprezentaci prvním rokem, tak mi bylo potom tak jako nenápadně vysvětleno, že přece jenom Pepa je tam ta hvězda a bych se asi úplně takovýhle věci neměla dovolovat. Tak jsem říkala jako, aha, tak já už s tím přestanu. A ono to naopak bylo právě to, co mu učarovalo. No vidíte, ale... Ještě, kdybyste byla na začátku zdvořilá, jste se v životě nedali dohromady. To tak někdy bývá, ale tak ono je to pravda, že to je poměrně neobvyklý, ta vaše sportovní kariéra. Je teda zajímavý, že jsme v tom celkově dobrý, bych řekl, jako země, že jo? Jako v rychlostní kanoistice. No. Jo, tak těch medailí máme vlastně... A i v tradici, jako, že jo? Jo, tak ono, teď teda zrovna bohužel ne, ale... Jinak se na těch našich vodách jezdí krásně. A tím jako to je. Prosím vás, to s tou vodou dneska to není dobrý, ale za to nemůžeme. No, jasně, no. Ale na těch vodách se normálně jezdí krásně, no. Jo, tak my máme krásnou přírodu, poměrně bezpečnou. Nejsou tam žádný medvědi, žádný jedovatý moc hadi, co by vás chtěl ušknout. Takže poměrně bezpečný. Jediný, co je trošku nebezpečný, jsou ty ožralí vodáci, kteří ani neumějí jako dát to pádlo do vody, ale když jsou jenom mírně podnapilí a trošku umějí pádlovat, tak... Tak oni zase v noci zpívají, dodávají tomu tu romantiku.
No a proto je ten sport tak krásný. Ale já jsem si to totiž trošku tajně myslel, jestli to je tím, že u nás vůbec ježdění vody má tradici a řeka, trampování, no, tohle všechno je spojené s řekama. Rybaření, vy taky rád rybaříte, že jo? Moc. Jo? Já mám rád, když můžu být mezi lidma, ale pak těch lidí někdy mám dost až nad hlavu, což je jako hodně u mě. To je hodně u vás. No. To je opravdu plno lidí. Tak pak potřebuju zabrodit do řeky v prsačkách, to jsou ty holiny, které jsou jako až po prsa. No a jak se zabrodím, jak jsem veliký, tak dobrodím tam, kam nikdo nedobrodí. A už na mě nemůže nikdo ani poryb. Máte vysokou brodivost, takže. No. Jste na úrovni kvalitního džipu vlastně. Já jsem si to myslel, no. Tam mascarpone, to nechci. Mascarpone nechci, jo. Ten má slovník. Mascarpone nechci. Tak. Tak prosím pěkně, tady máme tohle, no ale rozříznout to musí oslavenci, já to ani neumím, já to vždycky zmrzkám. Prosím vás, a vy, když jezdíte teďko spolu, já jsem si díval na ty fotky, vy někdy sedíte vepředu vy a někdy vy, proč se tam prohazujete? No, protože ten, co je vepředu, tak je hlava závodu, nebo respektive hlava toho pádlování. Jako v jakém smyslu? No, tak háček udává tempo, no. Udává taktiku, udává frekvenci pádlování a vlastně kormidluje. Není to ten zadák, co kormidluje, kormidluje ten vepředu. No a na ty krátké tratě, ty jsou těch 500 metrů, tam to háčkuju já, protože to Aneška zvládne, ale když pak jedeme ten maraton, jo, třeba těch 35 kilometrů. Jedete 35 kilometrů? No, teď pojedeme. V jedný loďce jedete? No. Je to tak. Ty bláho, to bych nechtěl zažít. Ježiš. Ale je to krásný, my to jezdíme právě z Vyššího Brodu do Českého Krumlova. No krásný, ale co když jeden nechce pádlovat už? No tak máme to pádlo, s kterým se dá vzít jako přes tu hlavu, že jo? Ne, to je hrozný, ale takže... No a tak právě Aneška jezdí ty dlouhý, protože to by nevydržel, že bych já byl jako v ten, ty 2,5 hodiny, abych byl... A jak určuje to tempo? No tak tou frekvencí pádlování. No, jako to, jak pádluje on, jo. Mm-hmm. No a co když řeknu pádluj rychlejš zezadu? No tak... Proč pádluješ tak pomalu? No to mi říkala teď po mistrovství světa, že jo? Jo. Mi říkala, ty jsi tam chcípnul, já tě tam tlačila. Tak já myslím, že o zábavu budete mít postaráno. A ono jako ta souhra je krásná, ale když já vytuhnu, tak Aneška jako dotlačí do cíle 110 kilo živý váhy, to je... No to je pravda, to je pravda. To jí nezávidím. To je pravda, že vlastně, když to jeden fláká, ten druhý to odře, že jo? No, je to tak? No a není to pro vás namáhavý hrozně, mně to přijde vždycky hrozně namáhavý pro ženy. Tak ve chvíli, kdybych ho fakt musela tlačit celých těch 35 kilometrů, tak by to bylo namáhavý hodně. No. Pro každý. No to je jasný, abych zavolal taxika. Dostal je grogy od Vesteho. Ale vlastně tím, že jsem zvyklá pádlovat sama, tak ono už to víc namáhavý nebude. Nebude, vlastně... ale pádlování samo o sobě je náročný na fyzickou kondici. To je strašně náročný na fyzickou kondici. A vy taky cvičíte každý den? 5 až 6 dní v týdnu. 5 až 6 dní v týdnu, jo. Dopoledne i odpoledne. Dopoledne i odpoledne. No toho moc jiného nestihnete teda. No ještě jsem k tomu vystudovala tu školu. No takhle, to jsem zapomněl. To je zajímavý, já netrénuji ani školu nemám. No. Si to mám pocit, že toho mám jak nad váno. To je zvláštní. Jak lidi můžou mít rozdílný rozvrhy, já mám pocit, že toho mám až, že se to nedá zvládnout. Nemám ani školu, ani medaily. No. Ne, tak on měl ohromnej dar té bezprostřednosti a podobně. Taky proto, myslím, ho lidi tady tak milujou do dneška. A vy sem občas přijedete teda a jinak žijete dál na té Floridě, co jste žili? Jo? Žijeme na Floridě a je tam hezky. Teď tam bylo teda dost teplo, ale za to jsme přijeli sem a tady byl úplný mráz. No tady byla zima teď. No, tady byla. No ale tak sem jednou za čas zajedete. Jo. Ale vy tam žijete dlouho už, jo? No, od toho 86. 86. To je, já nevím,
To někdo musí spočítat. No, ale tady máme paní architektku. Josef už to stihl za mě, říká 38. Jo, no. Ale... Jo. To je strašný, já musela 35 asi. Ne, ale to nakonec, uteklo, no. Nakonec to bylo vlastně dobrý rozhodnutí, ne? Tam zůstat, teda já, myslím z hlediska vašeho a pana Matušky. Já si myslím, že to bylo dobrý rozhodnutí a teď uvidíme, jestli to bylo dobrý rozhodnutí. No, dobře, ale za 5 let tady padnul komunismus a vy jste zas mohli přijet sem, že ano. To bylo krásný. Ani za 3 roky už jsme byli zpátky. Za 3 roky, že jo? Za 3 roky. Jsme to byli v Lucerně. Jste měli v Lucerně, no. To pamatuju, že přijel a měl vystoupení v Lucerně. No. To byl kolotoč. To byl krásný kolotoč. To bylo dojemný, protože my jsme nečekali, že se to takhle strašně rychle zvrtne. Takže jsme měli akorát turné a tu Lucernu jsme zařadili vlastně do našeho turné. Jo, jo, tak jo. Jsme přiletěli a pak jsme pokračovali dál v tom turné. No, ale lidi jsou bezvadní tady i tam, to musím říct. Že jo. A tak my jsme se právě dohodli s trenérem, no, že bychom chtěli udělat všechno pro to, abych se připravil co nejlíp na tu následující olympiádu. Jo, tak jako s cílem, no, s cílem mít ještě lepší výsledky. Ano. Prosím, madamo. No. Děkuju. Jsem dobrý, ne? Děkuju. Prosím. No a takže děkuju. Při té přípravě? No tak jsme se domluvili tady se sestrou Anešky, která je nutriční terapeutka a jestli teda můžu říct, že sedí i tady v první řadě dneska. Aha. Dobrý večer. Momentík, jo. Co tomu říkáte? Tak ona to neochutnala ještě. To je nutriční bordel. Ne, tak promiňte, no takže jste se poradili. A ona s náma začala jít na soustředění a vařit nám. Jo, takhle. Takže nutriční terapeutka nám vařila. A já jsem se naučil jíst zdravě. A tím, že jsem se naučil jíst zdravě, tak jsem zhubnul. Aha. A měl jsem... No tak jako... Jaký posměváč si tady nebo... No tak jako ten tuk šel sám dolů a tím, jak jsme hodně trénovali, tak jsem šel s tou váhou dolů. No a pak jsem byl lehčí a najednou jsem v té lodi měl třeba o 5 kilo míň než na té olympiádě předtím. Jo. A ono to se jako ukázalo... Měl jste menší ponor, že jo? No. Už to nebyl ten Titanic jako předtím, ale... Už to nebyla ta žlutá ponorka, jak zpívají Beatles. A já jsem ne teda pod vodou a na vodě a ono to stačilo. Prostě mělo to význam. No, asi jo. No to určitě. Nebo no jako nebyla to asi jediná věc, která pomohla. Těch věcí jsme změnili víc. Třeba toho trenéra z té poslední olympiády. Taky. No, abyste změnili pár drobností. Trenéra, loď. Vlastně tréninky, no, tak jako docela dost věcí. No. No, ale tak dopadlo to dobře, no.